Ahoj, vítám vás u hry Occupy Mars. Tuto hru jste určitě už viděli, už jsme se na ní společně dívali. Teďko ovšem už máme plnou verzi hry, a tak se na ní společně můžeme podívat. A uvidíme, co hra vlastně nabízí, co v ní můžete dělat, jestli se vám vlastně hra líbí a chcete si ji koupit. Nezačínáme úplně na začátku, už jsme nějakou tu hodinku ve hře. A pokud byste chtěli vidět úplně začátky, tak na YouTube je i záznam streamu, který proběhl právě před tímto videem. Co si dneska ale ukážeme? Ukážeme si začátky, jak získávat materiály a pokusíme se rozběhnout nějaký příjem potravin. Protože v tuto chvíli jsme non-stop závislí jen na potravinách, které jsme si buď přivezli, a ty už jsme vlastně reálně snědli, no a nebo těch, které tu najdeme z nějakých předchozích misí. Nevím přesně, co se tady odehrávalo všechno za mise, příběh jako takovej neznám, nestudoval jsem ho nějak víc a hra ho v sandboxu vlastně nevypráví. Takže z toho důvodu si to představu tak, že tady byly různé prostě mise na nějakou kolonizaci, výzkumy a tak dále. No a něco se strašně pokazilo, nevyšlo to. No a všichni museli odejít a zmizet. Kdyby vás to zajímalo, tak nahoře můžete vidět teplotu, je nějakých 4 stupně, krása. Krásný teploučko dneska. Můj tep je nějaký 98, což jestli jsem dobře koukal, tak se vlastně mění a ovlivňuje pouze, když běhám. Nevím, jestli tady může být nějaký stres, nevím, jestli tady můžu být nějaký nepřátelé, zatím jsem nic nepotkal, takže předpokládám, že ne. No a vedle můžete vidět, že je úterý, nějakých kolik, 13 hodin, 14 hodin brzo. OK. Plno tady těch objektů já neumím ještě rozebrat. Budeme si na to muset upgradeovat tady ten náš řezák. Ale to nevadí. Furt je tu relativně dost věcí, které rozřezat umíme. A umíme to získat aspoň nějaký ty základní materiály. Jsem takhle pěkně dovnitř, protože tady toho vybavení bylo hromada a téměř nic z toho už vlastně já nemůžu použít. Takže rozebereme to. A jak můžete vidět, získáme z toho různé steel platy. Dokonce možná tohle by mohlo i otevřít. Ano, a čip tu žádný není. Občas tady těch věcí totiž ještě bývá nějaká elektronika, nějaký procesory, čipy, desky. Záleží. Myslím si, že tady to všechno bylo pojmenované jako nějaký elektrický obvod nebo něco takového, ale po každý to vlastně je něco jiného. OK. Já tu teďko nazbírám teda nějaký tyhle suroviny a mezi tím si dopovíme teda zbytek toho, co můžete vidět na obrazovce. Vlevo, dole můžete vidět teda, kdo jsem. Já jsem Freak, můžete vidět, že kyslík získávám ze svého obleku. Jak můžete vidět, v obleku máme teďko docela dost toho kyslíku, není tam žádná konkrétní hodnota, ale ukazatel je víc vpravo než vlevo, takže je to víc plné než prázdné, paráda. Máme tam životy, kterých teda nemáme mnoho, zraňuje vás téměř cokoliv, extrémní teploty, když klesnou, a i nějaký pády mám pocit a různé takovýhle srandy. Všechno vás to může zranit. Zatím se mi nepodařilo zemřít, takže nevím, jestli tím hra končí, nebo se objevíte třeba na své poslední posteli. Dále tam můžete vidět staminu a kyslík, který je okolo nás. Stamina tam asi není co vysvětlovat, neběhali jsme teďko, takže ta nám neklesá. No a co se toho kyslíku týče, vzhledem k tomu, že tato stanice je opravdu už opuštěná, prázdná, vyrabovaná, na mnoha místech i děravá, tak prostě kyslík tu není. Pak tam máte nějaký můj opasek, kde můžete vidět nářadí, které mám v tuto chvíli. Mám skener, který zatím umí skenovat v podstatě jenom vodu, nebo vodní zdroje. Dále je tam ta vrtačka, která vlastně umí rozbíjet kameny a asteroidy, různé takovéhle věci a získat nějakou rudu. Stejně jako je tomu ve Space Engineerech třeba. Pak tam máme svářečku, kterou používáme na stavbu. Tady tu flexu, kterou používám na rozebírání. Já tam mám nějaký elektrický kabely, protože jsem tahal elektrický rozvody okolo bejsky. No a to poslední je nástroj na sázení semínek. V tuto chvíli ovšem žádné semínka nemáme, takže i kdybych chtěl rozběhnout vlastně
sázení kytiček a tady ty srandy, tak jsme závisí na tom, že musí nějaký kytičky dřív najít. Jinak máme smůlu. Protože vzal jsem si takový start, kde si sebou prostě semínka nevezmete. Takže pokusím se nějaký najít na nějaký opuštěné stanici, ale nevím, jak rychle se to podaří. Nicméně, já si myslím, že materiálu jsme tu pozbírali dost, takže pomalu vyrazíme zpátky domů. A co ještě můžete vidět vlastně dole, tak je hlad a žízeň. Protože ano, v této skvělé hře musíte ještě udržovat svůj žaludek plný. Nemůže se stát, že byste přestali jíst nebo pít, protože opět zemřete. Je to tak skvělý, že pokud máte hlad, tak vám prostě hra nedovolí ani spát a tak dále, protože byste vyhladověli ve spánku a máte smůlu. Jak můžete vidět, mám i vozidlo. Mám takovouhle velice rozbitou čtyřkolku. Ani se neskoušel, jestli by šla opravit, ale jak vidíte, jako nevypadá to, že by se dala svařit. Prostě to je nějaká rozbitá čtyřkolka, kterou jsem našel. Našel jsem ji u takovýhle stanice. Jediný co, musel jsem do ní dát elektronický obvod, nebo možná nějaký čip, teď nevím, myslím, že to byl elektronický obvod. No a ve chvíli, kdy to jsem udělal, tak tato čtyřkolka automaticky začala jezdit a od té doby jsem se od ní nevzdálil. Je tu zámek diferenciálu, ale reálně ten jízdní model není úplně skvělý zatím, takže nevím, jestli je potřeba tady ty věci používat. Další je tu baterka, která je jasná si co dělá, tam není podle mě co řešit. No a víc tady ta čtyřkolka neumí. Nemá to dokonce zná ani žádný kargo, do kterého bych si mohl něco uložit. A to nevadí. Já teď vyrazím tady ten kilometr zpátky k naší bejsce, protože na streamu jsme tu cestovali po okolí a zkoumali jsme, kde bychom mohli najít třeba nějaký semínka. No a tam se spolu zase uvidíme. Sleep deprivation warning, alert. V tuto chvíli můžete vidět, že hra už si stěžuje na to, že jsme dlouho nespali. To je další věc, která vás tady bude trápit nebo snažit se vám zpříjemnit hraní. A to je prostě spánek. Hra po vás chce, abyste každý večer si šli lehnout. Jak můžete vidět, i teplota venku už krásně klesá. Jsme na minus 4 stupní. Je nějakých 17.30, takže za chviličku budeme mít problémy, vzhledem k tomu, že životu nemáme příliš mnoho a začnou nám zase klesat. Já tady mám pocit, že u sebe mám lékárničky, ale doufám, že nebudu potřeba, protože tady dole sjedeme a měli bychom být zpět doma. Paráda. Paráda, poznávám naši bytku. Jo, jasně, to je hadice z vodu. Já jsem si říkal, co to je tady za modrý ten, za modrý obrázek a ono je to prostě jenom hadice z vodu. OK, jsme doma. Já bych možná tento náš pekelný stroj rovnou připojil na baterky. I když se obávám, že
tuto chvíli už se tam toho asi moc nenabije, ale to nevadí, necháme to zde, ok, vylezeme, připojíme tady někde kablík, jasný, připojíme kablík, aby se nám to krásně dobíjelo, ne, tak ještě jednou, sebereme si zásuvku, zastrč to tam, proč to nejde, zastrč ho tam, hej. Vezmeme úplně novej, foukni ho tam, paráda. Druhý konec strčíme. Doufám, že sem. Toto by měla být baterie, ano, toto je baterie. Nabíjení. Koukám, že máme plně nabito, paráda. Tuto chvíli si myslím, že tam můžeme klidně 100 kW poslat, je to úplně jedno. Ono se to sežere stejně jenom to, co dokáže a bude se to přes noc nabíjet. Mám tady připraven dva, respektive tři solární panely. Máme tu připravený, myslím, že ECU se to jmenuje, což je v podstatě spojování a rozdělování elektrických kabelů. Máme tu prostě tři, potřebujeme to spojit do jednoho výstupu. Každý tenhle stroj potřeba si nastavit. Když se podíváte, tak vstupy není potřeba nastavovat, prostě vstupy vstupujou, dávají vám nějakou elektřinu pokud je, ale ty výstupy, každý ten jednotlivý port si můžete procentuálně anebo kilovatově prostě rozdělit, kolik chcete, aby dával. No a stejně tak je to s baterkou. Na baterce potřeba si nastavit, jaký výstup chcete, aby měla. OK, toto máme. Dále, co jsem postavil, nebo co jsem zvládl už postavit, tak je vlastně takovejhle začátek basicky, přičemž nemůžeme tam teďko líct, protože nemáme dodělaný tento airlock. Zkusíme, jestli jsme pozbírali dostatek materiálů. Chybí nám malý motory 3 a pak uvidíme. OK, možná se nám podaří ty malý motory tady vyrobit, protože nějaký materiály tu máme, ale tuto chvíli nevím. Nicméně toto je escape pod, s kterým jsme se sem dostali. Vlastně ani nevím důvod, proč jsme sem lezli, nebo proč jsme se sem dostali zrovna takto. Toto můžeme zahodit, protože to je taky zatím zbytečně, aby byl připojen. Nabumáme se, paráda. Protože to je jediný zdroj vody zatím, co máme, bohužel nedaří se mi najít nic rozumného. OK, zavřeme. Tady je to i naplněný kyslíkem, tato kapsle vám sama dává kyslík, takže paráda, můžeme si sundat helmu. Sundáme si i kyslíkovou bombu, aby jsme si ji doplnili. A vzhledem k tomu, jaký máme hlad, tak tady sníme ještě nějaký to jídlo. Můžete vidět, máme 7 kousků, dokonce 2 budeme potřebovat, aby jsme se doplnili doplna. A toto jídlo nám dochází, toto jídlo je skutečně jenom to, co jsme si přivezli. A nebo to, co jsme tu našli na této planetě. Takže není ho mnoho a je to velice omezen zdroj. Tak my jsme říkali, že by se potřebovali malý motory. Ty jsou zde. Na to nemáme aluminium a nemáme na to dokonce ani silikon. OK, můžeme se podívat do inventáře, jestli náhodou nemám u sebe natěžený nějaký materiály a nemám. OK. Takže museli bychom se pustit do nějaký té těžby. Fajn. To všechno je v pohodě, to všechno bychom mohli udělat, nicméně nemá to pro nás úplně žádný velký smysl v tuto chvíli. Protože stejně, i kdybych já chtěl, tak nejsme schopni s tím nic moc udělat. Nejsme schopni s tím nic moc udělat, protože já stejně nemám žádný semínka, který bych tam pěstoval. OK. To je toto, to jsou tyhle věci, co jsme chtěli. Kyslík tu je, takže se doplní, to není problém. Ale určitě vás bude zajímat, jak si doplnit svůj kyslíkovou láhev, kterou si dáte z obleku. To se dá doplnit zde, v tomto modulu. Takhle jednoduše si kliknete tady na doplnit tu kyslíkovou láhev. Ale musíte ji předtím vyndat. Musíte si ji sundat tady z inventáře, tady z toho slotu. A mít ji prostě v inventáři normálně. Jinak by to nešlo, by to vám tvrdilo, že nemáte láhev. No pokud si tu krásně vezmete doplněnou. To je co se týče kyslíku.
Co se týče baterie, tak když si chcete doplnit baterii do vašeho obleku, protože váš oblek by měl chtít i baterky. Jo, jasný, baterie je zde vidět, sweet baterie. Tak ta se nabíjí normálně ze zásuvky, stejně jako jsme pili vodu. Helmu se já tím nasazovat nemusím, dobře, tady tu kyslíkovou bombu si tam rovnou hodím, můžu, když to máme otevřený. Já myslím, že v tuto chvíli není nic jiného, než čas se jít vyspat. Spát budeme do 6 do rána, proč ne? Vyspali jsme se, máme ráno, a co v tuto chvíli? Určitě bychom si mohli nasadit helmu, ale ještě teda než se do toho pustíme, ukážeme si jinou věc. Tady máme tu baterii, tu si doplníme, než jaka vyrazíme, jasně. A vodu, ok. Určitě vás bude zajímat, jak se dostat třeba k té řezačce, kterou teď používáme a tak podobně. Všechno tohle z toho probíhá tady v Tech 3, kde máme nějaké výzkumy. Máme tu nějakou botanistiku, pak chemistry, který je zatím zamčený, electricity, materiál a mechanics. Každý ten jednotlivý slot, co tu máme, tak si vždycky expíte nebo učíte se, abyste měli tady ty bodíky, tak se to učíte tím, že právě používáte ty věci, co do toho slotu patří. To znamená, když si chcete tady třeba naučit tu bloutor, to znamená svařovat a tady ty srandy, no tak musíte ze začátku používat jackhammer, vrtačku, prostě těžit materiály, stejně nemáte co jiného začátku dělat. Když se naučíte používat tady tu svářečku a to už vás potom posune k možnosti něco si postavit. No a potom další, určitě doporučuji se pustit do toho grindru, protože začátku mi pozískám materiály, s kterými jsem měl velký problémy sehnat. V tuto chvíli teda my bychom mohli, jasně, aerokompresor je fajn, ale ten se zatím nepotřebuju. Mě by spíš zajímalo, tady je lepší ten grinder, to znamená, já reálně bych musel si dát tento kompresor, jackhammer 2, nevím v čem bude lepší, jestli bude rychleji kopat a pak teprve budeme mít ten lepší grinder. OK, není asi na co čekat, takže se do toho pustíme. Když se rozhodnete, že byste si chtěli nějakou tuhle technologii odemknout, tak jednoduše k tomu přijdete, podržíte tlačítko, šup a máme. OK, dokonce teda ten air kompresor, ten vzduchový na čištění panelu už jsme měli, takže rovnou můžeme jít na ten grinder 2, což je super. Bohužel není tu přesně jako napsané, co mi to odemkne, ale zkusíte se podívat, jestli teda přibyl nějaký další ten nástroj. Další je tu stavba, kterou můžeme určitě se učit a určitě bude fajn. Tady už něco máme pootvíreného, ale víc jsme to taky nedělali. Electricity, panely a tyhle ty strany, jasně, není asi co řešit. No a bohužel kytičky, ke které jsme se zatím nebyli schopni dostat. Dále tu máme blueprinty, kde se můžete podívat a přesto můžete stavět jednotlivé srandy. Takže když si rozhodnete, že prostě co chcete, tak tady to najdete, kliknete, pak si vyberete místo, kam to chcete položit, no a bude to tam. Pak už to jenom svařit, nanosit materiály, však to znáte z jiných her. Robota bohužel zatím nemáme, znalosti, tady byste našli nějaký tutoriál, jestli jsem to dobře pochopil, no a radar, tam je asi jasný, co nabízí. Tuto chvíli se teda měl rozhodnout, kam dneska budeme vyrážet, já si myslím, že tady jsem ještě nebyl. Takže bych si sem zkusil hodit nějakou ikonu, třeba takovouhle. Dobře, ne, tak takhle. Dáme si sem žlutej. Takže v tuto chvíli oblíkneme si určitě helmu, ať můžeme vyrazit ven, protože tady toho asi víc nevymyslíme v tuhle chvíli. Helmet sealed. Kysík jsme si doplnili, takže tam bychom měli být úplně v pohodě. Nicméně, ještě než vyrazíme někam ven a budeme vymýšlet nějaký blbiny, tak si určitě musíme doplnit vodu a určitě bych si zašel ještě doplnit elektriku. Spojit si ukážeme, jak se ta elektrika doplňuje. Zaběhneme si tady k té baterce. Jasně, hra nás varuje, že je furt ještě zima a furt je minus 47 stupňů, což pro nás není vhodná teplota, takže nás to bude zraňovat. Paráda, to jsme přesně chtěli.
Tak, když mrkneme tady na auto, to je plně dobitý, perfektní. Tak myslím si, že to tu můžeme vytáhnout v tuto chvíli a přímo ze zásuvky se měl být schopný se nabít. Přesně tady s tím je problém, protože vy v tuto chvíli, když chcete nastavit nějaký výstup, tak ta hra vám to vlastně jako úplně nedovolí, protože to není nic připojeného. Tím pádem se pak nedá nabít. Nicméně, stejný problém se měl u tohoto stroje. Ale pokud to uděláte přímo z panelu, tak úplně v pohodě jsem se dobil. Takže takhle, když přijdu k panelu, podržím, tak můžete vidět vlevo, že se dobíme. Paráda a jsme doplněni. Takže potřebujete jeden solární panel si prostě postavit, na to dobíjení se zdá. Časem by to mělo jít se dobíjet i přes tu budovu, ale to zatím není náš případ. Tak tento kabel si tu můžeme připojit zpátky, ať není odpojený. No a výstup můžeme hodit na nulu, když myslím, že ono, když nemá co odebírat, tak to odebírat nebude. To své necháme, uvidíme, budeme doufat, že se vrátíme a bude tam nějaká energie, že to nebude vytucen prázdný. Zdroj vody, ten jsme si ukázali, co nám nabízí kapsle, jsme si ukázali. Samotnou stavbu si teď bohužel teda nemůžeme úplně ukázat, protože nemám dostatek materiálů a nepodaří se mi teď ani do této budovy vlézt, protože chtěl jsem druhý airlock, aby jsme pořád nepřicházeli o ten tlak, co tam je. No a myslím si, že teda můžeme vyrazit na další průzkum, protože dokud ten průzkum neuděláme a nenajdeme nějaký ty semínka, tak si myslím, že jsme odsouzen k záhubě. Takže proto já teď vyrazím na průzkum a jakmile se mi podaří najít něco dalšího, co by se si ukázali, tak se spolu vidíme. Pokud ne, tak bych udělal nějaký stream z této hry, protože se obávám, že ty průzkumy budou fakt dlouhý a budou na dlouho. Nicméně za mě hra je fajn, je super, pokud si vyberete lehčí start než já, tak vám to, myslím, dá rovnou synka do začátku a nebudete muset trávit tady tolik času s tím hledáním a určitě to bude jednodušší. Nicméně já mám rád výzvy, takže jdeme se s tím poprat. Teď už se mějte krásně, já se na vás budu těšit u dalšího videa, anebo třeba na nějakém tom streamu.